tak je Montorte, to je specialita, která se vyrábí z máku. A je to spíš pesachová záležitost. Je tam použitý sníh z bílků, ale vždycky místo mouky tam použijete buď mleté ořechy, mletý mák, mleté mandle, pršalet. Ono je to hodně mokrý, je to takový hodně vlhký, ale hodně jablečný a hodně dobrý. Nepřidává se žádný kypřidlo a dělá se to jako rohlíky. Tohle to je moje preferované těsto. Za jedná ho můžu dělat i parve, i milky. A na to spojení toho těsta jsem vymačkal ten citron. Jako by se rád čas, jako po bicyklu. Mě nejkrali. Je to nealkoholické, samozřejmě. Všichni si teďka ťukneme, takhle malinko, na budoucího krále a královnu Purimu, ať se vám daří při soutěží. Tak, na koho budeš házet? Na tom v tom pruhovaném tričku, anebo na tom s tím šátkem? Tak, připravit? Maclichy. Další je takzvaný řecký tanec. Aha. A poslední bude mužský tanec.